K většině témat se já moc nevyjadřuju a moc o nich nemluvím. A je to čistě jenom z toho důvodu, že v sobě mám takovej divný pocit z toho, abych neřekl něco, co se někomu znelíbí a najednou se neukázala extrémní vlna hejtu nebo něco podobného, jako se třeba stalo. Sledujete Checklouda, guys? Tak asi takhle, asi přesně z tady toho důvodu, co se nedávno stalo u Clouda, jsem se nikdy do žádných reakcí Korea jako malý kanál, tak já jako malý kanál jsem se vždycky bál a měl jsem strach z toho, abych neudělal na někoho reakci a nedopadlo to tak jako u Checklouda, když na něj udělal tu reakci Grogi. Jo, Grogi. Grogi. Tak přesně z toho důvodu, pokud jste to někdo neviděl, tak si to určitě puste. A přesně z toho důvodu jsem se vždycky já jakoby vyhýbal tomu, abych dělal... Ty vole, co je? Marťan Jere, díky za follow. Vítej, vítej. Takže abych to dořekl. Takže z toho důvodu já jsem se vždycky právě vyhýbal tomu, abych na něco jako takhle malej kanál jako jsem, tak abych vůbec reagoval, protože prostě třeba tady Grogi mu si myslím, že se to trošku otočilo jako proti němu. Samozřejmě, říká se, i špatná reklama je reklama, ale prostě chtěl jsem se tomu vždycky vyhýbat a nechtěl jsem jako náhodou se dostat do nějakého takového křížku, ale jako jsem řekl na tom prvním videu, myslím si, že je pomalu a jistě čas. No takže z toho důvodu jsem se tomu vždycky vyhýbal, protože ono potom je jednoduchý říct něco, co si někdo vyloží jinak. A ono se to potom veze a já jsem se chtěl vždycky vyhnout jakoby nějaký špatný reklamě. A jak říkám, třeba Grogi mu to nějakým stylem pomohlo, že teďka i na streamu se mu objevuje víc lidí, co třeba s ním v něčem souhlasili. A díky tomu, že Cloud mu na to zareagoval, tak samozřejmě to získalo obří fame. Ale já bych nechtěl být ten, co bude známý jako tímhletím, protože já třeba když jsem koukal, dobře, neplánovaně se vyjádřím, i když to nebudu tady pouštět, ale jenom se tak z kraje k tomu vyjádřím, když už do toho jsme. Já jsem na tu reakci koukal, hlavně na 3hodinovou reakci, nejde koukat, prostě to bychom měli content ze 3 hodin, bych to natáhl na další 3, takže bychom měli 6hodinový video a za chvíli bych mohl být reakční kanál, co reaguje úplně nejdýl a překonal bych i Clouda, ty vole. Každopádně... Ten člověk říkal, že Clouda nějakým stylem prostě sleduje, zvyknul si na jeho streamy a podobně. A nazval to jako objektivní kritiku, ale věci, co mu tam tyjo, řekně, dejme tomu, ta jeho reakce, jestli to vidím správně, tak má nějakou hodinku a něco, jestli se nemýlím, jestli on tam reagoval nějak hodinku a něco, Grogi. To tam, no. Hodinku a asi 30 minut tam je. Hodinku a 30 minut. A přijde mi, že se Grogi bohužel po, dejme tomu tak půl hodince, kdy to ještě jakž takž objektivní nějakým stylem bylo a v něčem by se s ním třeba dalo i souhlasit, takhle po půl hodince tam Grogi vyloženě začal vyčítat věci, které by neměl. Už jenom z toho důvodu, že Cloud, ačkoliv dělá reakce, tak ale prostě není vyloženě reakčním kanálem. Ty svý reakce dělá furt při streamu a stejně jako já tady s váma prostě teďka při tomhletom komunikuju, stejně jako já při minulých videích, když mi prostě napsal Xclip do chatu nebo někdo jiný, tak jsem se i při té reakci prostě... na to téma, co mi napsal, otočil. Vyjádřil jsem se k tomu. Já třeba ale jsem to udělal tím stylem, že jsem to ještě nějakým stylem na YouTube vystřih. Cloud to prostě jede tím stylem, že to nevystřihává tyhle scény a nechává to jako kompletní celek prostě z toho streamu. A ano, je to jeho volba, lidi to mají tak rádi, lidi se na to i tak podívají. A pokudže jsem člověk, který mu tady to vadí, že prostě Cloud reaguje na frajerku s nevyholeným podpaždím, na kterou reagoval Stay, říkám to dobře to jméno, já se pletu si některý jména, na kterou reagoval Stay, tak ale promiň, pokudže mi vadí to, že on tam místo toho začne reagovat na skřínku za Stayem, že je z IKEA, no tak se na to nemusím dívat a můžu se podívat jenom čistě na Stayovu reakci.
Protože prostě musím toho člověka brát s tím, že je takovej, že začne prostě se bavit i o tomhle tom. Cloud prostě takovej je, kouká na detail, nebo ono to není ani tak, si myslím, že by koukal vyloženě na detaily, ale je to to, že moc dobře ví, že ty lidi na jednu stranu i baví tady to, když prostě najednou z reakce začne tamhle reagovat na něco, co má člověk za sebou nebo podobně. A třeba jak tam jakoby jak on říkal Grogy, že prostě tobě tam Cloude i do chatu lidi píšou, že jsi idiota tohle. Cloud to moc dobře čte ten chat. Cloud celou dobu prostě, a on to tam teda v jednu chvíli Grogy i říká, že ho obdivuje v tom, že si dokáže hlídat to, co prostě se v chatu objeví, když mu tam chat lítá rychlostí pomalu blesku. Tak ale Cloud si to právě hlídá ten chat a on to moc dobře vidí, že to tam píšou. Ale prostě on to, podle mě to tam nechává, protože to bere tím stylem, tak co, tak si lidi ze mě udělají prostě prdel, že jsem něčem debil a neřeší to. Podle mě prostě třeba Grogy by byl takovej, že by tohle to řešil, když by něco takhle splet. Někdo je takovej, že prostě na jednu stranu si řekne prostě, hele, tak ať si ze mě udělají prdel, že jsem debil a dobrý, v pohodě, že jo, potom jim to prostě, jo, předřekl jsem se, nebo aha, nevěděl jsem to, nebo jo. Ty lidi ho takhle berou, chodí na něj takhle a vyčítat mu tyhle ty, tuhletu jeho osobnost, na kterou oni chodí, a to je právě ta jeho osobnost, že právě prostě při reakci začne rozebírat to IKEA skřínku za tím reagujícím člověkem a podobně, takový Cloud je. A buď toho takhle beru, oblíbím si ho a beru a musím brát v potaz to, že prostě jeho reakce jsou takovýhle, no a nebo se naopak teda jakoby chci k tomu vyjádřit, ale nemůžu to nazvat objektivní reakcí, když prostě ho tam potom začnu trolit za tyhle ty věci, které jsou jakoby ne osobností, ale prostě je to jeho povaha takhle reagovat tímhle stylem. A přesně jako Cloud tam řekl, já v tomhle tomu souhlasím, máš reakční kanály, který prostě vy zprávě rady, jdou na věc, jeden fakta a boom. No a potom máš lidi, jako je právě Cloud, který to bere v rámci streamu a v rámci streamu sice zareaguje, ale dokáže si pokecat v tom i prostě s chatem a udělat si nějakou srandu, čum tamhle prostě skřínka za ním, nebo čum tamhle to, ty vole, nebo hele, co to má, ty vole, za mic, prostě tak jsou to věci, co ho zajímají nebo co ho zaujmou a tak to do toho přidá. Některý se zasmějou, některý si řeknou, bože, zase reaguje na něco a koukají dál a nemají proti tomu nic, protože chápou, že prostě Cloud takovej je. No a potom je někdo, komu to vadí, ale pokud mi to vadí, tak nikdo nenutí prostě na toho Clouda dál koukat, nebo na jakýhokoliv tvůrce. Nikdo vás, jakoby vás diváky, nikdo nenutí, abyste tady byli, to samý třeba tady u mě. Stalo se mi, že mi zrovna nedávno jsem třeba tady řešil jednoho z fandů, který prostě se mnou chodil celkem pravidelně, vracel se mi na streamy. Celou dobu se tak nějak choval vždycky normálně a najednou z ničeho nic ten člověk začal prostě na streamy chodit s tím, že místo aby pozdravil normálně, tak zdár, magore a podobně. Já jsem to nějakou dobu toleroval, až to došlo do toho bodu, že najednou mi tady prostě začal ten člověk jakoby psát hovadiny a podobně. A všechno vzniklo jenom tím, že ten člověk byl člověk, který ke mně na stream přišel, když jsem začal hrát Among Us. A ten člověk vesměs pokaždý, když jsem Among Us pustil, tak přišel, jestli si může zahrát. A když byl takhle na jednom z mých streamů, tak jsem tady si z něj začal dělat prostě srandu a začal jsem tady jakoby do něj prostě jet, jako hele, pojď si zahrát, dělej, nedělej ty vole, nehraj tamhle tu hru a pojď prostě hrát Among, ne ty vole, hraješ s náma vždycky, tak pojď hrát. No a on najednou začal z ničeho nic, úplně otočil o 360 stupňů, a začal mít tady keci a hemzy a prostě urážet, nadávat a podobně. Tak jsem mu dal jedno varování s tím, že beru, že to je člověk, který mi sem chodí hodně dlouho, já jsem za to rád, ale aby se nějakým stylem sklidnil, že to fakt začíná přehánět. On nepřestal, pokračoval dál, pokračoval v tom neustále, dostal ode mě druhý varování, kdy jsem mu řekl, že jestli nepřestane, tak prostě už mě to nezajímá a dostane tady na tom kanále ban i přesto, že mi sem prostě chodí dlouho. Ten člověk pokračoval dál a napsal větu, víš co, tak mi klidně ten ban dej, já tady nemusím bejt, tak jsem mu řekl ano, nikdo tě tady nenutí a pokud ti na mě něco vadí, tak jsi to měl napsat buď to normálně, anebo si mohl odejít, nikdo tě tady nenutí bejt.
Nikdo vás tady prostě diváky jakoby nenutí být. A ačkoliv to možná zní v tuhle chvíli jakoby blbě, když to řeknu tímhle stylem, že to může znít tak, jako kdybych ty lidi odsaď odháněl, tak tak to není. Ale, a to myslím teď jakoby opravdu, dá se říct, tom nejlepším, jak se to jakoby myslet dá, pokud vás opravdu nebavím, vadí vám něco na mě, nebo se vám prostě nelíbí jakoby něco, tak já vás tady nenutím bejt. Je to vaše volba. Ale rozhodně potom tady nestrpím to, aby prostě ten člověk najednou začal tady nadávat a podobně. Když jsem ho zabanoval, tak ten člověk mi k tomu napsal, hele, tím, že budeš nutit lidi, aby chodili s tebou hrát Among, si komunitu neuděláš. Tak jsem k tomu napsal jenom to, že nikoho nenutím, že jsem si z něj dělal čistě srandu, protože vím, že s náma hrál pokaždý. Prostě přebral to po svém a začal hejtit. Takže pokud prostě někomu vadí to, jakým stylem Cloud reaguje, tak nikdo ho na tom, na těch reakcích Clouda nenutí bejt, nikdo ho nenutí ty videa koukat. Já právě tohle to třeba, víš co, kdyby reagoval fakt objektivně a dal nějakou normální kritiku, tak proti tomu neřeknu nic. Ale pokud je začnu fakt vyčítat hovadiny, který prostě ten člověk dělá a mě to vadí nějakým stylem, tak je to podle mě hovadina, protože spousta reakcí mi přijde, že vzniká na základě toho, že lidi snad schválně vyhledávají content, který jim bude nějakým stylem vadit, aby to mohli zhejtit. Já nemluvím teďka o takových těch tématech, co rozhodili celou scénu, vy třeba když prostě Ondra Vlček přišel s tím, že chodí s 15 nebo 14 nebo kolik jí tenkrát bylo a takovýhle věci, to je úplně něco jiného. Jo, to je věc, co prostě zasáhne trošku jinačím stylem. Ale prostě pokud ten člověk chce reagovat na něco, že mu právě vadí prostě tohleto chování vys jako, nebo chování, ta povaha, že prostě reaguje během toho i na jiný věci, tak prostě na toho člověka nekoukej a hotovo. Divák by tu měl být, jestli ho to baví, jestli ho to nebavilo, není to divák. Ale otázka je, víš co, může tě bavit jedna věc, nemusí tě bavit druhá věc, jo. Vy třeba to, že já dám v tomhle to můžu říct zase příklad přímo od sebe, a o sledování Fety Pajlova. Fety ho znáte prostě úplně všichni a sami víte, že Fety šíleně raketově rost prostě když dělal takový ty hovadiny, kdy prostě po sobě stříkal šlehačku a podobný pičoviny. Ano, opět, teď to nechce, aby to vyznělo tak, že jakoby bych mu to vyčítal nebo bych proti tomu něco měl. Byla to jeho styl, kterým vylítnul, měl na to povahu, já třeba osobně bych neměl takovou povahu, abych tady prostě, já nevím, plásnu teďka vzal ten energiťák a vylil ho tady na sebe, nebo nějakou, jo, prostě nemám takovou povahu. On takovou povahu, tu bavickou, vyloženě takový to, že pro pobavení lidí byl jakoby schopný udělat jakoukoliv hovadinu, tak to on v sobě měl a to je jedině dobře a díky tomu měl ten obří fame a tu obří raketovou rychlost toho, jakým stylem vylítnul. Ale třeba mě osobně v té době tohle to absolutně nezaujalo. Já jsem ho nemusel, nekoukal jsem na to, protože prostě mě osobně se to nelíbilo. Ale když pustil potom, a to dělal v té době taky, i tak dělal to, že prostě po sobě házel žrádlo, ale večer potom většinou pouštěl takovou tu pohodku. Takový ten klídeček, ten chill out, kdy prostě s lidma pokecal, řekl nějaký story ze svého života nebo něco takového, prostě a úplně v klidu se pobavil, prostě ukázal těm lidem, že hele, OK, dokážu vás pobavit tím, že prostě tady na sebe dokážu pomalu vyklopit cokoliv, ale zároveň vám chci tady ukázat prostě to, že jsem absolutně normální člověk, který to má v hlavě srovnaný, a který prostě dokáže normálně uvažovat a na jednu stranu je to prostě nějaká show, kterou tady pro vás dělám.
A to se mi třeba líbilo. A to bylo vždycky to, co jsem jakoby si hlídal, jestli náhodou už to nemá puštěný, protože já jsem nepotřeboval vidět ty hovadiny, co dělal předtím, to mě nezajímalo, ale mě bavilo tohleto, když potom pustil ten pokec a tu pohodičku. Takže buď to koukáš jako divák na určitou věc na tom streamerovi nebo na youtuberovi, co tě baví, jo, jako třeba právě konkrétně u Fetyho to u mě byly ty pohodky, ale to, co dělal jinak, mě nebavilo. No a nebo koukáš vyloženě na toho člověka, že tě baví v úplně všem, baví tě prostě, ať dělá píčoviny, ať prostě kecá a podobně. No a nebo potom se opět vracíme k tomu, že tě ten člověk, jak si psal ty, nebaví tě to, tak tady nemusí ten člověk jakoby bejt, jo. Ale pokud, že jako on třeba tady říkal, že si zvyknul i na Cloudův hlas, teď se teda vracím zpátky k tomu do gameu, že třeba si zvyknul i na jeho hlas a že celkem má rád jeho streamy, tak ale nebudu hejtit určitou věc, kterou prostě na tom streamerovi nemám rád. Má koukat na tu část Clouda, která ho baví, a když vidí, že prostě jde zrovna reagovat nebo to, tak ho má prostě přeskočit. A nebo pokud ho ty reakce bavěj, ale vadí mu to, že prostě tam reaguje i na další věci okolo, tak buď to nějakým stylem zkousnout, a nebo bohužel prostě přesto, že mě to nějakým stylem baví, tak si počkat, až prostě ta reakce bude na YouTube, nebude to live, a přeskákat si to, kde zrovna bude prostě reagovat na něco jiného, a neřešit to, že tam na něco reagoval takhle. Ty možnosti, jakým stylem koukat na to, co vás baví, tady vždycky jsou. To samý třeba, když já budu teďka prostřihávat zase jakoby tuhletu část toho Chill Out Hour na YouTube a bude tam prostě část, kde reaguju, ale bude tam část, kde takhle prostě tady s váma kecám, tak je vlastně jenom jakoby na vás, na těch divácích, nebo na vás, na divácích komplet, jestli prostě si to pustí celý, anebo jestli kouknou jenom prostě na tu část, kde bude ta reakce, anebo jestli kouknou jenom na tu část, kde tady s váma kecám. Grogi to tam prostě posral tím, že on si vytáhl vyloženě věci, co mu jakoby vadily, a ačkoliv to chtěl udělat jako objektivní kritiku, tak prostě to dopadlo šíleně a akorát si hrozně naběh. Ale to teda bylo jenom tak k tomu, abych řekl, abych vysvětlil. Vidíte, jakým stylem jsem se o tom třeba zakecal já, tyhle. A to jsme začali jenom u toho, že jsem tady chtěl, vysvětlit to, proč prostě jsem se vždycky já třeba bál nějakým stylem začít na něco víc reagovat a dělat nějaký reakce na nějaký videa, právě aby to někdy nedopadlo takhle jako v případě Grogiho a v případě toho, že potom prostě to samozřejmě od Clouda schytal. A já se nedivím.